mi na to. A jak nám dávají, ale... No, jak mají bys tak 50 kg. No, U nás to nejvyšší já, vole. naklikám si, jo. Bys to, jo? Ne, nejsou přes jednička, mají tak. Čeká, na tom nebude, tak nezáleží. Ale tak jako... Nezáleží, ale jako... Víš co, čím lepší level, čím větší, tím lepší zbraně. Asi to. Vůbec nevím teďka, kdo je, vole. Jaký to bývá? Je brácho, to si to stih. Do akce. Dáme, já jsem nasál, ty vole, byli Suš! červený kolečko, půlka. Mě zabilé překyčka. I love it. Stop, poprcám. Vypadá nějaký barák. Chyba. Oh yeah. Krucný toho vydržíš, bro. Nímaj Karnu. Jsem jako neřekla. Žiješ, to tady říkal. Jo, žiju. Zatím, no teda. Ale jako drtil si nás. Co s tím děláš? Nic. Ty vole, já jsem spadl. Pivo, a tam jich je zas. Jo, vidím, wow, už je kosil, vole. Ten. Ty vole, zastrý zásobník. M16, ty vole, a oni furt žijou, žijou. Ti teda řádí, jo, dneska. Nesnaj, ty vole. Úplně jsem na něho čuje. A furt desítka už má. M25, jo. To je sniper narození. Ty vole. Ten medic mě asi se sedí nejvíc. U mě jsou ze všech stran. Asi si je obejdu, podle mě. Tamhle je bro, na jeden. Prděle, já se nemůžu trefit, vole. Počkej, já si sejmu s optikou. Já mám taky optiku na tom, jo, ale jako už dávno. Ale M16 je přesnější. Teď se taky obchází, jo, pamrtí. Jsem ho nezabiju, ale aspoň jsem ho trefil. Čekám metku. Tady je. Ty vole. Jedu druhej. Už konec? Už tam jeden. Úplně konec. Já mám přebitý, Já budu vrchem. devítkou. Враг нейтрализован. Позиция захвачена. To byl rychlý konec, co? Bacha. Kosí mě. Rychlá prohra. Ani ne. Ale Aga to bylo. po těch 80 kg. Potřebuje. 80, no. Jako ještě není konec, že ještě můžu nějak stáhnout. No. A mají nás, že jo, mi to se. Ale řekl bych. Tamhle, baráku. Když jsi první, já jsem čtvrtý. Moc mi to dělá neserem. Baráku, tam je. Medix prca někde byl, vole. Ne, musel přebíjet. Fakra. Pech. Double kill. Yes. Yes, baby. Kreciál. To je revolver, Ty nemáš? jako mám ho, ale to vždycky kosím s druhým devítkou. Jako, nevím. A ty revolver je přesnější. No ale mi se zdá, že střílí pomalu, rozumím. Ty vole, zasraná zeď. Kolik to najít skrz zeď, budu ještě srazit. Sniper. Цель захвачена. Ach, cip mě aspoň vody. 4 kill. Tamhle je. Sakra, G3, jo. To je hrdina. Ty vole, vždycky já chcípnu 3krát a ty jedno, to je strašné. Всем подразделениям, это цель. Lost. Покидайте позиции. Отходим и готовимся к эвакуации.